Dobrý, tak čau tady, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuju se a jak vidíte, tak mám skin, čili to znamená, že mám koupený už Minecraft, jak jste mi psali. No, takže to znamená, že už mi... Takže to znamená, že prostě už mám teďka koupený Minecraft, dneska jsem ho byl kupovat, dneska máme 5. listopadu, 4:12 odpoledne. Asi před hodinou jsem se vrátil. Kupoval jsem se ho teda přes Passive Card, odkaz na video s tutoriálem, jak to ještě tak udělali, kdyby se to někdo taky tak chtěl, je to mnohem jednodušší než přes kreditku. Čili odkaz na tutoriál, kdybyste to někdo kdybyste to někdo taky chtěl takhle, tak vám samozřejmě hodím do popisku tohohle videa jinak. Já se teďka pustím stopky a myslím, že na to můžeme jít a přečíst si tady pravidla. Takže kde to máme? Jinak... Rozhodně mi napište, co si o tom skinu myslíte, to si myslím, že to vypadá dost tak špatně, ne? Takhle vypadá, počkejte. A tady mám místa. Takhle vypadá zezadu, zepředu, a ze strany ho neuvidíte. No nic to jedno. Ahoj, vítej na mé parkour mapě. Pravidla. Není žádné bloky, nepodváděj, hraj na normál, tak to ještě musím nastavit. Užij si hru, mapu vytvořil Raty Krafák. Jinak musel jsem si changenout nick, čili už nejsem. Místa 12, ale Goro 488. Že místa 12 už bylo zabraný. Takže to bohužel nešlo, ale napadlo mě tady jméno mýho kanálu, takže můžu teďka hrát jako Goro. Ale musel jsem se bohužel na serveru nastavit OPčko, že to bylo na Míša 12, ale ne na Gora. Tady vezmu všechno maso a tady si uklidím ty věci, protože tady na serveru mám Essentials a tady ty nástroje mi to vždycky dá. Ale vždycky, když už si to potom mě zapamatuje, že to nechci. Takže mě to dávat nebude, ale když začal, protože první přihlášení je to dá. Jo, já jsem vytvořil, čili to tady máme a... Jo, to normálně jsem chtěl nastavit, čili to je... Ty... Dvojka? Dvojka nebo trojka tady teďka. Jo, normál? Ne! Ne! Už to začíná, ploty do prdele! Ale je to dobrý, na prvním jsem. Na druhým taky. Pojď na třetí. Hezky. Tady taky jsem. Mám ženě, že je tady nějaká děsná tma. Sklo. Tyhle, když to nejsou poty, tak to je tady to debilní sklo malý. Už jsem na zemi, aspoň tady je žebřík. Tyhle, zase jsem tam neskočil, proč jsem tam neskočil? Počkej, tam musím možná přímo na to, nesmím ze strany, ale musím na to, jakoby. No, jsem tu. Já jsem tady musím nějak v tom skle bugnutej. Což to je? Nejsem bugnutej ve skle, slyšel jsem tady někde prase poblíž. A mě přijde, že jsem těsně nízko. No, ty vole, jsem spad. Tady to bude na chvilku trvat, já totiž... Už to je. Prošlo jak šplícha. Co to je, prošlo jak šplícha, kurňa, ty jsem to si... Jestli to je za tím skinem, tak já ho změním, jako to problém není, to záleží toho z 5 minut. Ne. Jo, to jsou slimeové. Jasně, už mi to došlo. No tak to tam půjdeš pán Bůh, jestli mě to tady budeš pluchat celou dobu, jak dám písfu. Za to zas tolik hladit nebude. Když bych se nastavil písfu a ten mě strčil ten roh. Tyhle zase jsem zpátky, ale oni jsou někde tady zazdí. Oni mě asi cítějí tady přes zeď, takže jsou tady někde zazdí. Nejde totiž prostě takhle ten zelený slis. Tohle už mi jde, tohle první. Druhý. A je to neposrat. Třetí. A sem. Čtvrtý. Třetí kolo, kaktusy, do prdele. Já to skočil na dvakrát. Počkejte. Já se vlastně můžu spawnovat, co? Teďka ještě normál. To není dobrý. Ne. Já musím skočit na kaktus a to mě bude píchat. A jak mě to bude píchat, tak musím skočit na další kaktus, který mě bude zase píchat. A pak i na ten třetí. Se musím rozeběhnout. Honem, už umírám, ne? Čtvrté kolo. A tady je čudlík a nějaký bok je zajímavý vidět, to se mi vůbec nelíbí. A já počkám, jestli mi doplní HPčka. Taky zkusím, co to dělá? Ne, ne. Cože to dělat jako jak? A počkejte, to je jeden blok mezera, to by teoreticky mohlo jít na jeden zátah. Zkusíme to. Když tak spadnu. Hezky jsem tu. Dobře? A další jídlo.
Kubem mít tak a já jsem se měl fajn. Já si musím zaslabit sluchátka, tady je. A ještě mám zaslabit nízy. Tohle taky musím. Počkej, tady je tu nějaká cesta. Je několik cest teďkon. Tak zkusíme tuhle. Co to je? Špatně. To je debil. Zkusíme naproti. Já tady nic nevidím. A ještě mám strach, že tady na mě něco vyběhne, no to ne. Asi jsem dal torčky, já jsem nagibuju torčky. Já se tady nagibuju torčky, dáme se tak torčí. A jako jdeme ho srčovat, že? Ty vole! Aha, já jsem v kreativu, dobrý. Hlavně jsem říkal, že se bojím, ať se tady něco nenaspawnuje. No ty vole, to už to je tady. Špatně. No a ještě by mě tady zabil, no výborně. Nechci být prostý. Tak teďka máme na výběr. Ty pičo, ne? Zpět. On vyleze a bouchne. On je hajzl, on vyleze a bouchne, a teďka musím tak. A potom tam rovnou běhnout. Ty já se nemůžu trefit do dveří. Já jsem nemohl trefit do dveří. Jsem tu. A když se mi tady teďka něco odbouchne, tak se mě nepřejte. Špatně, do prdela, musím být kolem toho creepera. Já se nemám jak bránit. A on tam furt na mě čeká. To ne, já se bojím, a tam je skeleton. Bylo by hodně špatný, kdyby jsem vypnul tu obtížnost. Aspoň tady na to, pak ji zase zapnu. Jenom teďka, tak ji zase zapnu. Slibuju. Počkejte, já tady uklidím ty torčíky. Teďka už je nepotřebuju. Já ji potom zase zapnu tu obtížnost, počkejte. Tak to nikam nevede a tudy. Správná cesta, šesté kolo, do prdela. Já se musím vyspat, že... Time set, kde tu? Já se chci vyspat. Proč nejde spát? Už spím. Já jsem nějaký ubnutej. Dobrý, už jsem se asi vyspal. Teoreticky taky na jeden zátah by tady to mohlo jít, že to je vždycky jeden blok od toho. Je, ne, nahoru. Uprnila. A přišel jsem o maso. Čili na jeden zátah to asi nepůjde. Tak jsem tady to nemohl dát, panu, že to je vždycky jenom jeden blok. Já asi nevyšel krok na tom. Sedmé kolo. Zkusíme to projít. No to asi na ní jinak nepůjde, než projít. Tady by skákat bábl boxy, když samozřejmě šlo by třeba tady to přeskočit, ale nebudu to riskovat, už jsem jednou musel. A tak triviální věci. Osmé kolo. Nedá, zatím to je docela jednoduchý. Už na ten začátek s těma sklama. Ajka na okamžiky hrůzy, ty vole, já jsem zmáčku šíl za letu, no to snad ne. Hudba nám hraje. Proč máš krát ten shift? Skláně teďka bez rozběhnutí, to nejde. Ty vole, tady je snad nějaká zábrana. No, já nejsem schopný skočit dva bloky. Ty vole, věděl jsem, že mi ten parkour nejde až tak. No, a to jsem nemohl skočit na poprvé tady to. Ne, futra, já se o těch futer netrefím. No i to říkám. A nikde nevím, jak když má ten shift zmáčknout u těch futer. Já už myslím, že to vlastně skočím, ty piko. No tak, přece tady nevyhořím. Kolikátý, že to je? Osmička, no tak, už jsem se dostal za tak... Za... 8¾ minuty jsem se už dostal sem do osmičky. Tak přece nevyhořím teďka tady na futrech. Ta hudba pěkná hra. Si ji zesílím, dobrý. To já jsem se nerozběhl, proč mě to neběželo. Zas ten shift šikovnej. Já to zkusím teďka bez shiftu skočit. Hop. No, bez shiftu, ani jsem ho nezmáčil. Hop. Zase. A jsem tu. Už jsem na to přišel, jak se do toho skáče, co to je?
Nahoru? Snad jo? Jo. Dobře. Co se děje? Ej, momentík, mě se vybíjí telefon, či já opíchnu nabíječku jenom v rychlosti a tady se koukám otevřeli dveře. Čili to bude test rychlosti. Protože... Já se těch dveří samozřejmě na poprvé ne, jak s tím počítám. Teďka asi bude malinko, ale že jsem připojil telefon do počítače. Je, já jsem vypnul display, ne. Doufám, že se nechce to bude stopky. Ne, dobrý běží dál. Kajť musím běžet, než se mi dveře zavřu, jaký to má delay? No, tak to je tam hodně dobrý delay. A z těch jsem to napoprvé. Deváté kolo, co to je? Ne, já musím skákat ze slebu na sled, to nikdy nešlo, protože mi to sleby vždycky matou. A tady mě strkám říš? A tam říš mě tady pěkně sere. Sem to neskočím. Jo, na mříž. Desáté kolo. Tak to je asi největší parkour, tamhle se mi zdá, že něco jezdí a to se mi vůbec nelíbí. Antík. Timeset. Doufám, že přes tu hudbu slyšíte. Ale měli byste. Když tak já to potom zesílím zvuk komentáře. Jo, fakt tam něco jezdí, už slyším i pistry. A tady si tu něco slyším syče, to se mi nelíbí, ale creeper to není, takže to je dobrý snad. Ty pičo, já jsem tlačko shift. Hej, proč já si zase dávám ten set home, kurňa? Já si potom dám set home tady před tím bokem. Je tady asi chvilku buduje teďka. První set home. Zkusil jsem to, jestli to dám bez toho, nedám bohužel asi. Ale po druhé, na druhý pokus to skočí, počkejte. Tady se teďka dám hnedka další. To jezdí a to mě zase neskrýte, počkejte, já musím zeslabit zvuky. Tak to je lepší. Ježišmarja, počkejte, já mám vlastně ten hrát. No, už jsem běžel až od toho od začátku skákat, to je dobrý. Já jsem tady totiž mačko zase ten zatracený shift, kurde, já furt mačkám ty shifty, já nevím proč. Co to je? Co se tu děje? Co to je napsáno? Jackpot? Co to je? Aha, to je asi checkpoint. Ale mě to voda hezky schodila. Vždycky to vlastně mezerní ke slep, ale ne večkem. Pochopil jsem. Kudy teď? Jo, tam. Hej, ta voda mě tu sere. Předtím, když tu nebyla, tak to bylo lepší. To je to černý, tamhle to. Aha, to je mrak. Voda mě shodila! To asi udělám jednoduše. Tady zavřu kohoutek a bude klid. Já to nepotřebuji, já mám set home. Ale fakt se mi nelíbí, co to tady syčí. Ten zvuk se mi celkově nelíbí a nelíbí se mi taky to, protože to má předzvěst špatnýho. Toho. Špatný znamení to je prostě. Já jsem se nemohl vymáčknout. Jsem tu, ale tady to vypadá, že to bude docela těžší. Se tady potom na to podruhý dostat, že tady si hodím set home. Já měl takový tušení. Že to neskočím. Tušení, že to neskočím podruhý. Teď jsem to skočil. Teď by mě jasnou, kdyby jsem tady to neskočil, tady ten jeden blok, ale pro jistotu. Člověk nikdy neví. Jo, a teď musím skočit tady, aniž by mě žduchnul roh. No, hodně štěstí, no. Roh mě žduchnul. Výborně. To set home si tady nastav, jasně, goro. Pičo, zase jsem spad. Home. Já jsem tady set home takhle, aby jsem se nikde nemusel otáčet, hop. To ne, co to tu zase je. Čekajte, já musím úplně na kraj, jste mi říkali. A hop. No dobře, že to jsem se musel něco toho kraje rozběhnout. Ježišmar, já jsem nedržel shift, já jsem jenom šel. No to snad ne, teď to byl ta zbytečný pád. Nechci být prostý. Já nechci být prostý! Zase jsem tam skočil. Na kraji úplně jste mi říkali, malinko si popojdu, aby se měl čas se rozeběhnout a jsem tu. Nebylo to nic snadného, čili set home. Tady to je dva bloky a jeden nahoru, či rozeběhnout. To samý.
rozeběhnout. Rozeběhnout a jsem tu a tohle se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Nejenom, že to dělá otřesný zvuk. Já se přesně nedostanu. Tak tu? Jako nechápu, co to mělo tady to za smysl. Neubližuje mě to, tak nevím. Jej, kaktus. Píchá, píchá. Ale to se má dělat tady, nebyla to nějaká cedulka. 12. kolo. Já to mám nevygenerovaný chunk. Už je vygenerovaný. Aha, to bylo kaktusový bludiště, no tak to. 13. kolo, co to dělá? Au. Ani jeden hit. Dobře. Žebřík. Dobře. Teď mě tady žduchne ten blok, to vidím. Dobře. Pro jistotu, protože nevím, kde jsem si dával poslední, tak si hodím set home. Ten žebřík tam nebyl potřeba a jsme tu. Gratuluji, dohrál si mapu. A teď ji rozbombardujeme. Hihihi. Počkejte, že já to asi hodím takto, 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 všechno si vezmu. A jelikož vím, že mě to nevystačí, tak si hodíme jednu věc. To kde to je? Tady. Tak jo. Tak jo, lidi, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady to nervuju se líbilo. Jako mapa se mi hodně líbila, byla pěkná a teď jdeme ještě rozbombardovat a já se s váma předtím rozloučím. Než to tady bude celý rozgrifovaný, takže já vám děkuju za shlídnutí. Říkám, doufám, že se vám ta mapa líbila, zvládli jsme to docela rychle, na stopkách mám 16 minut a já teďka možná půjdu ještě natáčet nekonečnou sérii, ale to nevím jistě, že se možná teďka nejdřív půjdu udělat oběd, to je už 11:30 a čeká mi docela hlad. No, takže já vám děkuji ještě jednou za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám líbila tady ta mapa, co jsem vybral z e-mailu a zase někdy. Ahoj. No počkej, ještě se jim budu loučit. Teďka to jim ještě rozbombardoval, takže tady skládáme TNTčka, doufám, že mi nekrašne server. Že jsem slyšel, že to prej má hroznou zátěž na ramku. Že doufám, že mi to nekrašne vůbec. Tak pojď, to celý naskládáme, hop. Nebudu se tady si vůbec patovat, mám kreativ, čili se nemusím nějak omezovat. A TNTčka mám velice rád, takže tady to si hodně užiju. Ty vole, ono to, ne do prda, ono to boukne, ne. No, a to jsme ještě neskončili. A je to dobrý, ani to nějak nebugoval ten Minecraft, no ne, a ne, nebugoval, nelagoval, že je to v pohodě. Tak, pojď si ukaž. Tady by to nemělo nějak aktivovat. Snad. Tak, ukaž se. Teda, to mě nedošlo, že vlastně na těch pršupolitech se to aktivuje, kurňa. To mě nedá popravdě, aby jsem se fakt přiznal, nedošlo. Ty vole, proč to aktivovalo? O co? Pápa. Nic se nestalo. Aha, ono to zase bylo vygenerovaný, jasně. Tak to tady naskládáme spodní vrstvu. Pak to tady aktivuju v týhletý... Ne, pak to aktivuju všechno najednou. Ale to se teďka nezapne, samo. A aktivuju to potom najednou. Jo, tady byla páčka do prdele. Jasně, už to chápu, tady to musím zničit. A no, jsem se teďka připravil zbytečně o jedno TNTčko a tady to tady ještě teče. Čili tady to musím nakládat znova. Jo, TNTčka. Takhle, třeba, hop, na zem něco. Takto, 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 jdeme do další místnosti. Tady jsme vlastně, myslím, pobavili, ne, tady to skákali nejdřív nahoru. Takto. Tady to bude jednoduchý, hop. Počkejte, tady něco buguje. Tuhle, je pryč. Pičo, hlavně na to nešlápnout. Ej, tady je voda, to mě bude malinko bugovat. No dá ne bugovat, chybovat ten Minecraft. To musí to odpálit na dvakrát. Prokletej bloku, toho souvislím, že to zničí, čili jsem tam na dvě. I ten blok, ten mě tady hodně dlouho iritoval a štval. Pak ho si musím aktivovat na dvakrát, že ta voda tam teďka udělá dost velký delay. A mezi tím, čili to pak aktivuju odpálit na dvakrát. Hop, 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 hop. Pro jistotu ještě hodím na strop.
Hej, takových náloží, ne? Pojď, přesně to sem, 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 sem. Co bylo tady? Jo, tady bylo to mi budiště s creeperama. Pomoc, tam k pasti. Tak to, tohle znič. Tohle znič, sem naklademe nějaký TNT. TNT. Je nějaká ta písnička, ne, s TNTčkem. Hop. Ještě jsme neskončili. To prdele, zase. Pápa. Tak se vlastně podíváme, jak to dopadne. Teda myslel jsem si, že mi to bude ta lagovat víc ten Minecraft. Jo, tady je vlastně ta voda, pak odpálím najednou. Pak odpálíme zvlášť a teďka to nakládá ze zhora. Já to kašlu ze spoda, že to jdeme tady takhle udělat ze zhora. To možná bude i lehčí a musím to možná udělat už hnedka. Já mě to vůbec nedošlo, kurný fix. Já vůbec nevím, jako, jak tady to má dělat, jak daleko ten rest tomu došáhne, takhle přes ten blok. Tak se ukáže, bude noc, čili budeme mít takový ohňostroj noční. Novoroční ohňostroj. A tady to pak musím ještě nějak aktivovat, čili nejdřív aktivuju asi. Tohle bych mohl nejdřív aktivovat. Op. Tady ještě takový zbyteček byl. Teďka bylo něco tu, ne? Jo, tady máme hodně TNTček. Tak pojď. Výborně, co nám to mrkneme ze zhora. A uvidíme, jak to dopadne. Bum, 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 bum. Ale to trošku buguje, a tady se možná udělal moc velkou mezeru mezi tím, ne? No, co se tady stalo? Jo, tady je mezera velká. No, nic tak znova, pojď. Nahoru. Jsem tady na tu místnost zvědavý, jak dopadne. Tady to nebouchlo? Obouchlo, jenom to nebylo vygenerovaný a proč? Co tady zase syčí? Kde tady ta blbost? Hop. Bum. Ne, ono to padá pod to, to není fér. No a dobrý, tady tu část máme hotovou, tady ještě zničíme tenhle ten redstone. Který jsem moc nepochopil, k čemu byl, ale to nevadí. Ale pak zničíme ještě strop, že ono to hodně popadalo dolů. Bum. Každou chvíli. Já vám hodím ven, abyste něco viděli. Kde to máme? Time set 0. Jste fakt něco viděli a docela mě zajímalo, co je tady ta mlha. A i tady to, zbytek. Škoda, chtěl jsem to najednou, aby to bylo nebejt těch failů třeba s tlačítkem, tak by to mohlo být najednou, mohlo to být lepší. Bohužel to je taková části, no. Bum, bum. Cože, tady byl zase moc velký delay, čili to radši potom ještě hodíme jedno TNTčko sem. Jen tak pro jistotu. Však to znáte, ho. A pojď, výbuch. No, tady už to jede nádherně. Tady to bouchlo, nevím proč v té lávě. No, tak jo, tak to jsme měli. Kaktus až na jeden to zničilo. Sklad to nezničilo, koukám. Trošku zničíme, že s tím jsem měl taky problémy. Pojď. A nereaguje. Pojď, ne. No, konečně. Kurňa na potřetí až. Bumsko. To jsem chtěl zničit, by to mě stu... A ploty. Jihihi, na potech se ještě taky vyhráme. Hop. To nereaguje. Pojď, hop, ne, nic. Tady to nejde. Tu to nejde. Tu to konečně jde. Taky až někde na počtvrtý. Ten druhý pojď, nič? Dobře. No to trošku to ochránil, on tak jako. No nic. Čekajte, já si tady takhle, to máte celý. Takhle, já bych to rád měl celý v záběru, čili na druhou stranu Dčko. Ne, už jen to zase mizí. Jo lidi, já vám děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám teda říkám, tady to video líbilo, i tady ten konec, když tam trošku byly faily s těma TNTčkama, představoval jsem si, že to zakončím jinak, ty TNTčka, no, že to dá odbouchnu najednou, že to mohla být taková pěkná reakce řetězová. No nic, chyby se stávají každému, no, asi tě to znáte.
Tak jo. Tak já ještě jednou teda poděkuju za sklidnutí, už asi po třetí a nádherně jsme to natáhli, 24 minut, takže to je taková normální délka toho nervu se a já se s váma loučím a zase někdy. Ahoj!